Přijede takhle kovboj k salúnu, no seskočí z koně, přiváže tam toho koně, no a teď k tomu koni přijde zezadu. Takhle mu zvedne ocas a dá mu pusu na jeho kaďák, ale úplně takovou mlaskavou, úplně neuvěřitelný. No a jeden štamgast, kovboj, takhle vytřeštěně na něj kouká z té hospody. No a když ten kovboj vstoupí dovnitř, tak se ho ten kovboj ptá. Proboha chlape, to je nechutný, proč to děláte? Ale z té prérie, jak jsem jel, tak mám úplně jako popraskaný rty. Má políbit koňovi kaďák, jako to pomáhá? No ale ne, ale alespoň si ty rty nebudu furt volizovat. Do it for the love, yes I do. So you don't care about the money, well yes it's true. And I'm so blessed to be fulfilling my destiny.